Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. V dnešním pořadu vystoupí hosté z byzantského katolického patriarchátu, biskupové Metoděj a Timotej. Vedle mne, jako vždy, sedí Vladimír Kapal. Vladimírku, prosím. Takže pánové, já vám přeji dobrý večer a věřím, že si zase pěkně popovídáme jako při každém jiném pořadu společném. Takže ještě jednou dobrý večer vám oběma. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Tak Vladimíre, ty se ujmeš slova, protože teď, ty máš témata, prosím. Já jsem v pondělí četl váš přípis kvůli inauguraci prezidenta, lží prezidenta Bidena. A samozřejmě to mělo poměrně velký ohlas. A tak bych se chtěl zeptat na váš názor teď po začátku po inauguraci toho prezidenta Bidena. Co vy na to říkáte? Na to, že se opravdu ujal moci a prezident Donald Trump ten boj o sfalšování voleb a o podvody volební vzdál. Tak který se ujmete slova, pánové? Tak možno je dobré si hned na začátek povedať, koho představitelem je Biden. Áno. Že je prakticky verejným tajomstvom v úvodzovkách, že Biden je představitelem tej zlovesnej organizácie Deep State americkej a vlastně je ich takým koňom, hoci je to senilný starý člověk, který už málo čo je schopný urobiť, ale je to postava, kterou si oni vybrali a skôr je důležité celé to jeho okolie, ty ľudia, kteří jsou tam dosadení, kteří takzvaně budou vytvárat tu novou politiku americkou. Je to hrozba v podstatě pro celé ľudstvo. Áno. Tí, ktorí volili prezidenta Trumpa, oprávnene vkladali nádeje, pretože to boli tí voliči, ktorí boli jednak proti tým zverstvám Deep Stateu, boli proti novému svetovému poriadku, boli proti globalizácii, boli proti rôznym tým zločinom medzinárodného charakteru, ktoré zdravo zmyšľajúci človek musí nenávidieť od doslova morku kosti tie zločiny. No a práve preto bol aj Trump zvolený, pretože on zajavil hneď na začiatku, že on proti tomu sa postaví. On sa vlastne voči tomu aj postavil, vyhradil, akurát, že hneď od začiatku mu hádzali polena pod nohy a prakticky blokovali jeho vládu, blokovali jeho aktivity jedno s druhým. Prirodzene potom prišli tieto nové voľby, v ktorých došlo k masovým podvodom. Jen takou veľkou bolesťou, myslím si, že pre veľké množstvo ľudí, že poviem to tak jednoducho, že Trump v tom boji nepodal lepší výkon. Že nezasadil sa viacej o ten taký boj konkrétny s týmito elitami a nepostavil sa oveľa viacej a skrze tie dôkazy, ktoré mal o manipulácii volieb, nepresadil prakticky, aby došlo k istej konkrétnej spravodlivosti. Ale zároveň treba trošku poznať aj pozadie, napríklad vyjadrenia Georgea Sorosa, ktorý na stretnutiach v Davose otvorene a verejne hovoril, jedinou prekážkou k tomu, aby sme nastolili nový svetový poriadok, ako hovoril George Soros, a ako hovoril o novom usporiadaní sveta, je prezident Trump. Ano. Ale vo voľbách roku 2020 sa vlastne tento problém vyrieši. To znamená, už pred tými dvomi rokmi, 2,5 rokmi, Soros otvorene hovoril o tom, že vlastne Deep State a celé to pozadie, tá elita svetová, tým, by som povedal, satanisti vyššieho rangu, kde patria rodiny Rothschildov, Rockefellerov a všetky tie rôzne fondy, či Billa Gatesa, alebo Forda, alebo kohokoľvek iného z týchto svetových elit. Takže vlastne tieto sa spíkli doslova do písmena proti Trumpovi a oni presadili vlastne tie falošné voľby. Oni dospeli aj k tomu, čo dneska vidíme, že bol v úvodzovkách intronizovaný Biden.
je to desivejšie o to viacej, že tento človek navonok vystupuje ako tzv. Katolík. No on je asi taký katolík, ako som ja, Číňan. Odpuste za prirovnanie, že tým všetka úcta voči Číňanom je len, aby som porovnal, že každému je jasné, že Číňan nie som. No a teraz takisto každému musí byť jasné, že on nie je ani kresťan, ani katolík. Je to človek, ktorý podporuje potraty, potratovú politiku. Je to človek, ktorý podporuje genderovú politiku. Je to človek, ktorý je v podstate masovým vrahom, ktorý dokázal svoje na Ukrajine tým, aké projekty na Ukrajine podporoval, čo tam robil a ako tam robil. To znamená, je veľmi zjavné a zreteľné, kto je Biden. A na Bidenovi sa práve aj ukazuje nielen to, že vlastne tieto svetové satanistické elity dostali teraz do rúk veľkú moc, ale ukazuje sa ešte jedna desivá záležitosť, a to je tá, že vlastne na strane Bidena, ktorý je satanista, stojí Bergoglio, stojí konferencia biskupov Ameriky. Áno. A to je to desivé, čo každého musí zatriasť v bytosti. Ako môže človek, ktorý navonok sa prezentuje ako pápež, on ním nie je, ale navonok sa tak prezentuje, jasať a podporovať Bidena, ktorý je taký malý antikrist? Ako môže konferencia biskupov Ameriky, ktorá ho má pod nosom, ktorá ho pozná, ktorá vie, aké je jeho zmýšľanie, ktorá vie, aká je jeho politika, ako môže podporovať tohto malého antikrista? Prakticky sú to nezlučiteľné veci a tu práve vidieť presne to, čo hovoril arcibiskup Vigano, keď hovoril o boji medzi svetlom a temnotou, medzi silami svetla a silami temnoty, medzi synami svetla a synami temnoty. A veľmi krásne tam ukázal to, že vlastne Bergoglio hneď od začiatku sa postavil do radov synov temnoty a je z týchto radov. No a z týchto radov je prirodzene aj Bergoglio a z toho vyplýva, Biden. A z toho vyplýva prakticky potom aj následne hrozba pre celý svet. Pretože to, čo bude robiť tento muž a tí ľudia, ktorí sú v jeho okolí, ten deep state skrze nich a skrze tú vládu novú, tak to bude vplývať na celý svet. A bude to smerovanie k tvrdej totalite, k tvrdej kontrole ľudstva, k tvrdej vlastne digitalizácii, čipizácii a všetky tie veci s tým spojené. Ja bych sa ešte zeptal pana biskupa Metodeje, protože já mám obavy o tom, pan Biden ještě před inaugurací prohlásil, že okamžitě, jakmile nastoupí úřad, obnoví dodávky zbraní do Ukrajiny s tím, aby podpořil jejich spravedlivý boj proti ruskému agresorovi. To je jedna věc. A jeho viceprezidentka Kamala Harrison prohlásila, že je potřeba se vypořádat s Íránem. A já z toho mám, pane biskupe Metoděj, to se obracím na vás, ohromný strach, protože víme o tom, že Írán není takovej slabý stát, jako byl třeba Irák, a hlavně má válečné nebo vojenské smlouvy s Čínou a Čína s Ruskem, protože třeba ta čínsko-ruská vojenská a hospodářská smlouva hovoří o tom, že obě strany podpoří tu druhou smluvní stranu i v boji s třetím stranou, která jeden nebo druhý stát napadne. A toto prohlásila paní Harrisová. No a to by mohlo podle mého názoru vypuknout k celosvětovému konfliktu. I to je Biden. Pane biskupe Metoději, jak vy to vidíte? Tak já na tu ohledně té války Rusko-Ukrajina nebo Amerika-Irán-Čína, to je dost komplikované, protože já bych ještě začal trošku z toho s tím Trumpem. Já teda jsem smutný z toho z Trumpa, protože buď to on zradil nejen svůj národ a lidstvo jak takové, anebo i nikdy nechtěl ho
jakby chránit, že hrál prakticky takovou hru, no to by bylo bolestnější. A pokud jako zradil, že prostě neměl tu sílu, protože on aspoň tvrdil nám, lidem, všem, a podle toho, co psal o něm a jemu arcibiskup Vigano, tak jsme měli jako takovou oprávněnou naději, že v něm je něco lidského, dokonce božího, protože on se odvolával na víru v Krista a on dobře věděl, že to jde už o všechno, že ty světové elity, ty světoví bankéři, že ten deep state, no, že oni vlastně chcou nastolit, možná povědět, povím to jazykem Bible, vládu antikrista a likvidovat lidi, především z hlediska i fyzického, i duchovního. A Trump to říkal, že věděl to, takže buď to on by zničil je, anebo oni zničí nás, celý svět. Takže tu nebylo na místě nějaká diplomacie, nějaké tam dokazování. On měl jedinou šanci prostě použít armádu k tomu, aby i za cenu prostě velikých ztrát, třeba i celé světové nějaké války, tak bylo by to lepší než to, co teďka prakticky, já jsem teda přesvědčen, že už jim nic nebrání k tomu, ani v té světské, ani v církevní, všechno je v jedných rukách, aby rozpoutali peklo na zemi. V mnoha směrech. Samozřejmě, oni chcou genocidu lidstva, to znamená, oni ty války klidně mohou udělat, oni mohou pustit i ty teďka už víry, které budou zabíjet opravdu. Oni s těmi vakcinami zabijí daleko více lidí a spojí to s čipováním. Prostě lidstvo se dostalo takové situace velmi takové těžké, ale to lidstvo, které nevěří v Ježíše Krista, které ty, kteří věříme v Ježíše, my víme, že toto muselo přijít, akorát jsme to nečekali, že to přijde za našeho života nebo tak brzo a měli jsme ještě naději, že snad Bůh se smiluje nad světem, že lidstvo není ještě na tom tak zlé, aby Bůh toto dopustil a vidět, že to dopustil. My nebojujeme na vítězství, my bojujeme ze zvítězství. My víme, že Kristus zvítězil a on bude soudit všechny tyto lidi. Lidé, on totiž nevěří, že on přijde, páni, že vůbec Bůh je, že stvořil tento svět a že přijde soudit živé i mrtvé a že všechny tyto co Gejce a Soroše, Rothschildy, Rockefellery, ty Židy, kteří vlastně slouží ďáblu a chcou zničit svět, bude soudit. Bude soudit i každého z nás. A my víme, že prostě oni plánují velký reset, ale Bůh též má svůj plán. On se z nich směje. Akorát, že pro ten celý svět a nás lidi tento úsek, tato etapa bude dost taková, no, podle mě, i namáhavá, bolestná, i nebezpečná, ale z druhé strany úžasná, uchvatná, tak jak třeba, my jsme mluvili s vámi, že o sportu, tak jak člověk se dostane do finále a tam jde o všechno a může zvítězit, tak i tu vlastně se dostáváme do finále lidských dějin, podle mě. Já se můžu samozřejmě mýlit, ale toto je můj pohled na to. A takže spíš jak globálně bych pověděl těm, kteří nás poslouchají, v žádném případě, aby si nedali dát vakcínu, aby se nedali na nepodřídili se celé tomu diktátu a pokud možno, pokud ještě mají možnost, aby našli tah ke Kristu, a protože kdo umírá s Kristem, zvítězil. A bez Krista jsme všichni prohráli. Takový je můj pohled na tu situaci. Dobře, děkujeme. Já k tomu snad řeknu jenom to, že Donald Trump váhal a on měl samozřejmě použít už k likvidaci nepokojů BLM, měl použít armádu, ale on se zdráhal a myslím si, že to byla první největší chyba, kterou udělal, a ta druhá největší chyba
Té se dopustil, když teď 6. to bylo ledna, kdy měl velký projev a vlastně v kongresu se mělo projednávat, jestli se dopustili teda těch prohřešků ve volbách, té zrady a tak dále, podvodů. A on měl velký projev, kde byli jeho stoupenci, a on jim pak řekl, aby šli na Kapitol v klidu, a tady právě podcenil Antifu, podcenil Sereše, podcenil globalisty, kteří vlastně s tímto počítali, tady byl jasný scénář, a on to podcenil. On prostě, tam to bylo krásně, to bylo divadlo, které bylo sehrané, všechno jim klaplo, mohli hodit to, co se tam stalo, na Trumpa. A v tomhle směru mi to přijde, že teda to bylo docela od něj, od Donalda Trumpa, naivní, že tady po druhé udělal zásadní chybu, vlastně v tom kongresu tam stopli projednávání, i republikáni najednou dostali strach a vlastně alibisticky všechno zamítli, takže tam skončily poslední naděje, které Donald Trump měl k tomu, aby vlastně se to zvrátilo, to všechno, ty podvody. A bohužel ono zřejmě bez toho, aby lidi bojovali za svobodu, protože nikomu nespadne jen tak do klína, tak bez toho prostě to nepůjde. Já bych k tomu dodal jenom ještě jednu věc. On naprosto s tebou souhlasím s tím, že udělal ohromnou chybu, když tam začali plundrovat ty gangy BLM, tam měl povolat Národní gardu, tam měl využít zákonu z roku 1805 o vnitřní nebezpečí státu a povolat armádu. Ta armáda by za ním bývala šla, tam to měl tvrdě potlačit a tím by ukázal jasně těm satanistům a demokratům a těm Sorošovcům, že se s nima nebude párat. To neudělal a tím si prohrál v podstatě všechno. Na druhou stranu, on byl, si myslím, a je to konspirace, je to můj názor, on si byl rozhodnut, že do toho půjde, do toho projednávání těch podvodů, že tam byly veliké podvody, ale asi mu bylo vyhrožováno, protože si musíme uvědomit, že několik lidí, kteří stáli za Donaldem Trumpem, tak náhle přišli o život. Včetně jednoho soudce, který ho chtěl podporit, tak měl potom záhadnou nehodu. Druhý člověk, podporovatel, se za sebe vraždil. Oni se totiž vůbec nezastaví před ničím. A tak asi to Donald Trump vzdal. Já bych neřekl, že by zradil, ale dostal lidský strach. Víš, ono převzít tu obrovskou zodpovědnost za celou situaci a rozhodnout, že to bude... Kvalití. Ano, takže myslím si, že to nezvládl, že prostě do toho nešel. Bohužel asi pro svět, pro demokracii a pro nás, pro všechny, kteří jsme do poslední chvíle doufali v nějaký takový zázrak, že přece jenom to, on říkal, že to má ve svých rukou a vlastně ty lidi pořád uklidňoval. On to vzdál. Ale on prostě na to neměl. Neměl bohužel sílu, teď oni ho vypli, oni ho totálně zlikvidovali. Uh-huh. Jestliže on, prezident takové země, má projev v televizi a televize to vypne, jestli to vypnou servery, jestli ho úplně odstříhnou od toho, aby mohl národ, ohromný národ, aby mohl informovat, tak se nedá nic dělat. Dle mého i COVID-19 to byla příprava právě na to, aby mohli použít nouzový stav a aby mohli sfalšovat hlasování. Tohle všechno měli propočítané. Pane biskupové, já mám na vás otázku, teďka se dostaneme k tomu COVIDu. Já tvrdím jednu věc, že celý ten koronavirus, samozřejmě všechny typy, protože už máme tady třetí, úplně jiný typ koronaviru, tak jsou uměle vytvořené. Základ je vzaný opravdu z přírodního, netopířího, ale upravený tak, aby nakazoval lidi. Zeptám se vás,
Nemyslíte si stejně jako já, že koronavirus je biologická zbraň, která je namířená proti celému lidstvu, aby ho za prvé snížila jeho počty a za druhé, aby zotročila pomocí všech proradných vlád na světě obyvatele světa, protože ty lockdowny, ty vězení, ty jsou všude po světě. Jaký máte na to názor? Oba dva? Tak určitě, tak jak to říkáte, víceméně i my tak to vidíme. Samozřejmě mi lékař můj známý říkal jeden z Ukrajiny, že oni si nemohou dovolit nějaký takový velmi smrtící vírus, protože to by potom i je zasáhlo. Takže to je v takové úrovni, že to opravdu ale trápí lidi a oslabují, ale není to tak smrtelné, je to třeba těžší chřipka. Ale pomocí těchto infekcí, těchto nemocí, oni vlastně mohou, jak jste to říkali, jakby zapojit celý mechanismus zotročení lidí, včetně vakcinace a čipování. Takže to samozřejmě, že to je velmi promyšlené do detailu a to vidíme třeba na Slovensku, víme to v jiných zemích, každé trochu jinak tam to dělají a právě máme obavu, že když teďka že čekali na tu chvíli, kdy budou mít všechno v rukách a teď to mohou pustit tak nějak už naplno. Trošku nás jako také máme obavu z toho, protože víme, že bohužel ten, jak to se říká, ten deep state, či jak, že oni i vedení Číny, i vedení Ruska mají v tomto jednotu. No bohužel je to taková pro nás i to vedení Ruska není to, co bylo. Tak, jak i náš prezident se zmínil, nějak byl jiný, taky tam se to nějak změnilo a takže vidíme jako takovou prostě, bude to velmi těžké pro všechny lidi, aby obstáli v tomto tlaku a nedali se úplně zotročit a zlikvidovat. Pane biskupe Timoteji? Vlastně, čo se týká vírusu, k tomu se vyjadrilo mnoho lekárov, odborníků, vedcov a zaujali velmi jasný postoj a dovolávali se toho, jako například aj tu v Česku paní Hana Zelená, která působí vlastně i vedoucí oddělení a mikrobiologie Národného referenčného oddělení zdravotného ústavu v Ostravě. Ona povedala, škodlivosť víru ani zďaleka nedosahuje škodlivosti opatrení vyrobených v snahe zabrániť jeho šíreniu. Je najvyšší čas začať sa ku koronavírusu rovnako chovať ako k ostatným respiračným vírusom, ktoré u osôb bez príznakov nikto nemá potrebu testovať, pretože to nemá žiaden zmysel. To znamená, aj tu v Česku bola podpísaná petícia, ktorá bola iniciovaná 1.10., a podpísalo ju niekoľko tisíc lekárov, ktorí hovorili práve o týchto veciach. A oni poukázali to, že miera opatrení, ktorá bola prijatá, nezodpovedá hrozbám v úvodzovkách, ktoré tento vírus predstavuje. To znamená, my sme tu skôr svedkami nejakého globálneho divadla, ku ktorému sa vyjadrili odborníci a napríklad ako doktor Heiko Schöning, ktorý povedal, podívate-li se, co se skrývá za oponou, uvidíte tento lekářský příběh s COVID-19. O němž na základě medicínských faktů víme, že je to podvod, že je to fake. Další, vlastně ten istý doktor povedal, koronapanika je inscenovaná, je to podvodný trik. Je nejvyšší čas, abychom pochopili, že se nacházíme uprostřed celosvětového a mafiánského zločinu. Nejde o zdravotní problém, jedná se o finanční a ekonomický reset, velký reset. A tu by som rád ukázal vlastně toto pozadí, že v podstatě otázka COVID-19, to je vlastně kulisa, která má sloužit na to, aby došlo k totálnej změně společnosti, její prevedení do nového režimu, v ktorom tu už budeme mať totalitný systém, totálnu kontrolu, ktorého cieľom
po vakcinácii je čipizácia. To znamená totálna kontrola človeka ako takého. Myslím si, že žiaden človek na dnešný deň nemôže popieť fakt, že došlo k totálnej transformácii spoločnosti. Už tu nemáme to zdravotníctvo, ktoré tu bolo. Už tu nemáme tú ekonomiku, ktorá tu bola. Už tu nemáme to školstvo, ktoré tu bolo. Už tu nemáme ten spôsob nakupovania, predávania, aký tu bol. Na toto je len slabý obraz toho, čo chcú dosieliť. A vlastne celý rád odborníkov v oblasti medicíny poukazuje na to, že všetky tieto vonkajšie veci, tieto lockdowny, tieto núdzové stavy, tieto výmysly sú čisto politická záležitosť. A že cieľ skutočne je politicko-ekonomický a to je ten veľký reset. Napríklad doktor Rashid Buttarom veľmi tvrdo, ako sa v tejto veci vyjadril a povedal, a co mne vážne štve, je to, že sú tisíce, desetisíce doktorů a vědců, kteří vědí, že tohle je podvod a nic neříkají. Buď se bojí společenské ostrakizace, že budou kritizováni či zostuzováni, nebo se bojí, že přijdou o licenci. On hovorí, pro boha tohle mění planetu. Každý vědec a doktor, který ví, že tohle je podvod, musí začít mluvit. A tu jsme pri koreni problému, že vlastně na celom světě jsou tisíce příspěvků odborníků, to znamená epidemiologů, virologů, imunologů z různých oblastí zdravotnictva, kteří se vyjadrují, ale ich příspěvky jsou mazané z Facebooku, z Twitteru, stránky, na kterých jsou uvádzané, jsou rušené. Títo lekári nie sú pripustení k verejnej diskusii, pretože keby boli pripustení k verejnej diskusii, odhalila by sa pravda o nezmyselnosti rúšok, odhalil by sa kardinálny podvod, ktorý súvisí s PCR a antigenovými testami, pretože to je podvod tisíc ročia, ak nie ešte väčšieho časového úseku. Odhalil by sa podvod so všetkými tými štatistikami, s úmrtiami a s mnohými inými vecami. A tu je celý ten pes vlastne aj zakopaný, že vlastne im sa darí ako tým svetovým elitám takto urobiť, že v podstate oni umlčali odborníkov, pretože ich odstrihli od možnosti vyjadriť sa na verejnosti. Odstrihli od možnosti, aby vplývali na verejnú mienku. Pozrime sa na Slovensko. Tak jednoducho pán Matovič si vymyslel znovu celoplošné testovanie. Premenoval to na screening, aby to takzvané neprovokovalo slovenské obyvateľstvo. No ale je to ako v Kocúrkove. A teraz Slovenská komora lekárov, lekárska komora, sa vyjadrila proti, že to jednoducho nezodpovedá medicínskym kritériám. Mnohí odborníci sa vyslovili proti. Klub 500, vlastne ten, ktorý je zodpovedný za podnikateľskú sféru, tiež sa vyslovil, že je proti tomu, aby prikazovali zamestnávateľom, že musia preverovať, či sú ich zamestnanci testovaní. A teraz napriek tomuto, že sú tam, je tam tento odborný tlak, akože, ktorý hovorí jasne, že to je všetko nezmysel, Matovič si presadí svoje. A jeden z môj známy, s ktorým som hovoril, on to vyjadril veľmi, veľmi silným spôsobom. Viete, ja mám pocit, že tu na Slovensku žijeme v sanatórium, ktoré riadí jeden z pacientov. No a to myslím, že hovorí za všetko. A v skutočnosti celosvetovo tu dochádza k umlčovaniu vlastne tých odborníkov, lekárov, vedcov, ktorí majú čo k tomu povedať. Veď v Nemecku vlastne celý tím odborníkov sa vyslovil a povedal, vysvetlil to profesor Hadič, ktorý povedal, som odborný lekár v mikrobiológii, virológii a infekční epidemiológii. A z profesionálneho hlediska se mne zmocnila hrúza z doposud zcela neobjektívneho postupu. Spôsobuje gigantické škody ve zdravotníctví i spoločenském živote. To je dostatočným dôvodem a motivácií proti tomuto šílenství vystoupiť. A teraz ďalej, doktor Schöning zopakoval veľmi dôležitú vec, ktorá sa týka Nemecka. Interní správa federálneho ministerstva vnitra uvádí, že 90% všech potrebných operácií nebylo vykonáno. Postihlo to 2,5 miliónu lidí. V této správě se také píše, že v důsledku vládních opatření zemřelo asi 125 000 pacientů. A tu už máme jednoznačný dôkaz,
že tu ide o zločin proti ľudskosti. Je tu spiknutie doslova proti jednotlivým národom, ale je to globálne. Globálne riadenie. Vezmite si, že v roku 2019, alebo počkajte, áno, v roku 2019 na Davos pozvali aj Trumpa. Áno. A on sa tam veľmi kardinálne, radikálne vyjadril, že svet nepatrí globalistom a šialencom, ktorí majú apokalyptické plány s ľudstvom a vidia východisko v tom, aby tu bola redukcia a neviem čo všetko možné. Ale že budúcnosť patrí pravým vlastencom. Ako náhle toto povedal, tak v ten istý rok vieme, čo sa stalo v Číne, ako to všetko začalo. Na konci roku 2019 vlastne Bill Gates zorganizoval to podujatie Event 2020, kde vlastne simulovali celosvetovú pandémiu s desiatkami miliónov mŕtvych, s paralizovaním ekonomiky. To znamená, tu vidíme, že tu je celý proces politicko-ekonomicky týchto svetových elít, kde je použitý nejaký vírus. No lekári sa o ňom veľmi jasne vyjadrujú a hovoria, on nie je taký strašný, ako o ňom hovoria politici a média. Média sú použité ako nástroj zastrašovania. Oni nás privádzajú do stavu nejakého tranzu, úzkosti alebo strachu, aby sme prijali čokoľvek nám navrhne vláda. Aby sme boli ochotní potom prosíkať o vakcínu alebo ju dokonca prijať pod hrozbou. A o tomto svedčia odborníci z celého sveta. Skutočne tu došlo k ťažkému spiknutiu proti ľuďom. A cieľ je jeden. Totálne zotročenie všetkých ľudí. Totálne zotročenie. Totálna kontrola podľa možností, a oni to budú realizovať, bude redukcia obyvateľstva, aj prostredníctvom genocidných vakcín, ktoré už sú v obehu, ktoré už zabíjajú ľudí, a potom prirodzene aj inými metódami. A cieľ je úplne dostať človeka pod kontrolu tak, že v podstate on neurobí ani krok, ani nádych bez toho, aby to nebolo kontrolované. A začína to už tým, že vlastne v tých vakcínach je hydrogel s nanočasticami a to je len začiatok toho, ako do človeka chcú dostať systém nejakého čipu alebo takého zariadenia, ktorý ho bude schopný kontrolovať, ktorý bude schopný jednoducho manipulovať jeho vedomie, podvedomie a bude v podstate manipulovateľný, aj kontrolovateľný. A toto je cieľ vlastne týchto transformácií, ktorých sme svedkom. A v tom ide každá jedna vláda. Či česká, či slovenská, či poľská, či maďarská, či akákoľvek iná. Či ruská, či americká. A človek tak vidí, že práve tam je tá bolesť, že keby vlastne sú tam ekonomické zájmy. Ale nejenom toho ekonomicky samozřejmě, ale hlavně to je přesně to, co jsem před 6 lety četl v tom nasměrování New Age z Nového světového řádu. Do Štrasburském memorandu. A to bylo později. To bylo až potom. Pánové, další věc. Napříč světem tak zdravotníci odmítají povinnou vakcinaci. V Německu minister zdravotnictví byl totálně perplex, že polovina, možná že přes polovinu zdravotníků odmítá vakcinaci. Ve Spojených státech přes polovina, asi 60% zdravotníků odmítá vakcinaci. Honem se to vysvětlovalo tím, ty mainstreamová média, CNN, že jo, ty zrádná, že se jedná většinou o pomocné zdravotnický personál hispánského původu. Pak se ukázalo, že to odmítají i profesoři a významní vědci. Takže kdo má informace. Tak, mám informace od nás, české zdravotnictví, že zdravotníci to odmítají, nutí pod záminkou sankcí pracovníky školství
se nechat vakcinovat. Když jsi u toho, u těch zdravotníků, tak mimochodem v Brně leží na jipce doktor a zdravotní sestra ve velmi těžkém stavu právě po očkování vakcínou od firmy Pfizer. Další případ je v Ivančicích a jeden je ve Znojmě. Tam se jedná o zdravotní sestry. A ty informace jsem dostala včera od našeho vlastně spolupracovníka, který je napojený na nějaké zdravotnické zařízení, kde se to dozvěděl. Tak. Navíc další věc, a to mi dneska přišel mail od jednoho našeho posluchače, který už je staršího věku a on se dozvěděl, má jít na to očkování, čeká, až ho pizvou, protože to je člověk 80+, a on mi napsal, že musí předtím podepsat revers, v podstatě prohlášení, že souhlasí s aplikací vakcíny firmy Pfizer-BioNTech proti koronaviru a je si vědom a souhlasí s tím, že může mít negativní vedlejší účinky, včetně úmrtí, a nebudou požadovat na firmě Pfizer žádné vyrovnání. A co na státu? Jo, to tam nebylo. Ale to znamená, že ti lidé, kteří se nechají očkovat, musí podepsat souhlas s tím, že nesou veškeré následky za vakcinaci na svým triku. Já si nepamatuju, když jsem byl jako dítě očkovaný, že by rodiče museli a nebo mluvili o tom, že museli podpisovat revers, jestli smím dostat očkování nebo ne, protože bylo bezpečné. Co na tohle to říkáte, pánové? Pane biskupe Metoději, jak se vám tohle líbí, že se tohle musí podepisovat? Já jsem velmi rád, že jste tuto tému jako otevřel, protože my také vidíme to jako z jednou z klíčových věcí v tomto dění, této vlastně genocidě lidstva a satanizaci, protože je důležité si uvědomit, co ta vakcina obsahuje. Je to až neuvěřitelné a obyčejně lidé těžko jako věří, že by prostě světem vládli lidé, kteří chcou ublížit druhým lidem, snížit počet, jich geneticky modifikovat, jim dát do těla digitální identifikátor, jich narušit jim prostě narušit jim imunitní systém, a přece to je realita. Je to, my to vidíme, oni to třeba i se jim nestydí to o tom mluvit a lidé jsou jak takový zhypnotizovaní a bezmocní. Třeba vemte si, oni speciálně, třeba ta vakcína vyrobena, téměř všechny jako obsahují části lidského plodu. To znamená, dokonce oni musí zaživa vytrhnout prostě tkáň z dětského plodu, aby to použili na tu vakcínu. Proč to dělají? Protože oni opravdu, většina lidí jsou třeba ateisti, ale oni ateisté nejsou. Oni slouží opravdu ďáblu a oni ví, že potřebují poskvrnit lidi, aby na nich bylo prokletí boží, protože každý člověk, který si tu vakcínu bere, tak vlastně má účast na vraždě nenarozených dětí, že to je, a oni to mohou vědět, oni to nechtějí a přijímají to, a to už je, to dopadá určité prokletí na toho člověka. Druhé je, že to jsou úplně nové principy vakcín, oni nechrání před virovou nákazou. Oni prostě geneticky modifikují prostě náš genom, to jsou mRNA nebo mDNA vakcíny, kde prostě pokud samozřejmě to nebude jedna, dvě, tři, čtyři, to musíte každých půl roku třeba vás budou nutit přijímat, takže vy prakticky se stanete i úplně jiným člověkem, ne takovým, jako vás stvořil Bůh, a že vlastně oni to dělají vědomně. Jednak budete neplodný a jednak prostě vás úplně změní, naruší. Oni potřebují povědět, oni to chcou povědět, že ne my, ne Bůh, a my jsme je stvořili. A dále prostě to naruší imunitní systém člověka, takže on potom zemře na různé jiné v budoucnosti jiné nemoci.
A potom tam je ta čipizace. Už teďka tam je dokonce ruský ministr zdravotnictví. Prostě do televize normálně pověděl, že jejich vakcína má prostě digitální identifikátor v sobě. To je žádný křesťan, který aspoň trošku má víru, tak to nemůže přijmout, protože on ví, že Bůh varoval lidstvo před tím znakem šelmy, že si ho nemůžeme dát do těla, že to je prostě, že kdo si ho dá, tak už se nespasí. A oni ještě chcou dál, samozřejmě potom po několika prostě kurzech těch vakcín, tak vám potom řeknu, že si musíte dát vlastně ten pas digitální na ruku a to už je úplný konec. No a toto všechno oni mají promyšlené po krocích. A je správné, že ti upřímní lékaři proti tomu protestují, bojují, ukazují. Ale je to tak, jako kdyby hrách jsme házeli na stěnu. No, my se musíme vzepřít, my musíme bojovat. Prostě nesmíme se vzdát. Biskup Timotej velmi jistě opakuje tu myšlenku z toho románu toho Orwella, že vlastně on byl napsán tím Orwellem zřejmě jako také, on byl jeden z nich, že, z těch satanistů, aby prostě dopředu pověděl, co bude, ale aby paralyzoval lidi, že nemá smysl proti tomu bojovat, že se třeba vzdát a nechat tupě prostě tak zlikvidovat. A to není pravda, my se musíme vzepřít, my musíme bojovat a my se nesmíme nechat prostě ani čkovat, ani čipovat, ani nás udlat ovce, my musíme i kdybychom zemřeli, ale zemřeme jak muži, budeme bojovat až do konce. Další věc, která by mě zajímala na váš názor. Naprosto logické pro každého člověka i bez lékařského vzdělání by bylo, jestliže se nám tady objeví nějaká nemoc a jestliže oni říkají, že je nebezpečná, tak v prvé řadě by se distribuovali ověřené léky tak, aby byly tím lékem proti té nemoci jakékoliv, aby byli lidé zabezpečení před onemocněním a nebo před úmrtím. A teprve po vyléčení a po zničení té epidemie těmi léky by se přistoupilo k té vakcinaci jako následné péči, aby se zabránilo tomu onemocnění podruhé. Ale to se tady, pánové, nikde neděje, ale nikde na světě. Ani u nás. Tady se naopak ví, podle od pana profesora Berana, že pomáhá lék izoprinosin, který je starý 50 let, tudíž končila všechna licence, všechny vejdělky pro farmaceutické firmy. Je za pár korun. Poláci udělali lék Neosin Forte, který má stejné složení, ale je to nový lék, ale dá se to koupit bez předpisu. A tady u nás mám informace od lidí, že některému se to tady u nás v lékárně podařilo sehnat, ale zase mám e-maily od našich posluchačů, že jim to odmítli napsat recept na izoprinosin obvodní lékař. Ano, záleží tak, na lékaři. Pánové, jak se nadíváte na to, že tady žvou všichni jak protržený, když to tak musím říct, o vakcinaci, ale ani slovo o léku na tu nemoc. Já ještě jenom rychlosti řeknu. A přitom vím, že když se ten lék vezme v prvním náznaku onemocnění tím virem, tak má velmi lehký a velmi rychlý průběh. Tak kde to tedy jsme? Oni nám záměrně nechtějí dávat ten lék. No, jsme asi zřejmě v blázinci, kde blázni vládnou, protože když onemocníte třeba těžkou angínou, která je také velice nebezpečná, protože tam můžou být následky se srdíčkem a tak dále, a je to velmi nebezpečná nemoc, tak vám doktor předepíše antibiotika a budete se léčit. Tady, když teda chytíte koronavir, COVID-19, tak vám doktor řekne, vemte si paralen a prostě se vypojďte a musíte ležet. Ano. A nic jiného. A přitom tady ještě ten lék existuje, to jenom navazuje na to, co jsi říkal. A vlastně ta nemoc se zkrátí za 3-4 dny, jste vyléčení, jste z toho nejhoršího venku, takže je to otázka týdne a lehkého průběhu, ale to by mělo být logické, to tady
se neděje. Tady vás nechají, abyste se trápili a potom hurá, konečně máme někoho na jipce a můžeme tam počítat ty těžce a ty nemocný a ty zemřelý a to je ještě lepší a protože leckdo teda zemře na něco jiného, tak se pak dohodnou s pozůstalými, aby z toho člověka udělali, jakože měl teda covid, protože na lůžko, na jipce prostě za týden dostanete o 400 tisíc víc teda to zařízení samozřejmě. Takže tam jsou takovéhle věci, je vidět, že tam je jasný ekonomický zisk někoho a vždycky na tom bude v každé situaci někdo profitovat. A tady já mám velice špatný pocit z toho, že právě politici a lidé, kteří se kolem politiků, kteří rozhodují v těchto záležitostech, tak prostě mají z toho profit. Proto je tady takový zájem, aby se nic nedělalo. Mně to přijde opravdu absurdní. Tak jenom ano, namísto toho, aby lékaři doporučovali a dávali, bylo by to normální, že při tomhletom onemocnění by zaplavili lékárny tím lékem, aby si to každý mohl koupit, ne zadarmo, ale koupit, a místo toho doporučují, ano, vemte paralén, hodně pijte, kupte si kapky na kašel a hod to musíte vydržet a když to nevydržíte, tak umřete. A paralyzují nemocnice, kde se neprovádí žádné jiné úkony a lidé tady umírají na jiné nemoci, které by se daly léčit. Je to, jak jsem říkal, je to absurdní situace, je to blázinec a jako nezbývá, než abychom si zachovali zdravý rozum a trošku se v tom orientovali právě i díky vám, pánové, kteří tak máte jasné postoje. Já vám děkuju. Tak prosím, pánové. Z toho, co jste povedali, zjavně vyplývá, že zdravotnictvo se dostalo pod kontrolu vonkajších síl politických. Ano. Každý lékař skládá Hippokratovu prísahu a podle této Hippokratovej prísahy má dbať o zdraví člověka, urobiť všetko preto, aby ten člověk byl zachránený. Pokiaľ je tu verejným tajomstvom, že existují lieky, které umožňují liečbu ľudí, ktorí sa nakazili koronavírusom a že jednoducho táto liečba spôsobuje rýchle zlepšenie, rýchle uzdravenie, tak je potom zjavné, že keď sa to nerobí, ide o ťažký zločin. A to treba povedať nahlas. Ide o ťažký zločin. A teraz, ale z toho všetkého vyplýva, že zdravotníctvo sa dostalo pod kontrolu politických síl. Ale vnímame, že to nie je otázka Českej republiky, ale že to je otázka globálna, celosvetová. A tu sa už dostávame vlastne ku koreňu problému. A treba poznať celú históriu vlastne toho, ako Bill Gates, ktorý je prakticky softwarovým vývojárom, z ničoho nič sa stal odborníkom na oblasť vakcinácie, z ničoho nič dostal pod kontrolu globálne verejné zdravotníctvo, z ničoho nič rozhoduje o tom, že celosvetovo sa tu má prevakcinovať celé obyvateľstvo. Idea prevakcinovať jednoducho drvivú väčšinu populácie pochádza od Billa Gatesa. A ako on to vyslovil, tak po ňom to začali vyslovovať ministri zdravotníctva, jednotliví politici. Okamžite to prevzalo na WHO, okamžite potom to prevzala Európska únia, jedno s druhým. Ale toto je politický proces, ktorý tu už máme niekoľko desaťročí. V roku 2010 Bill Gates vyhlásil tzv. Dekádu vakcinácie. Za tých 10 rokov od 2010 do 2020 sa stalo strašne veľa vecí, kde Bill Gates svojim fondom nadačným so svojou Melindou jednoducho vytvorili taký systém, aby verejné zdravotníctvo slúžilo v podstate potrebám veľkých farmaceutických spoločností. Došlo k vytvoreniu organizácie GAVI, Globálna aliancia pre vakcináciu, ktorá sa stará o to, aby vlastne došlo k spolupráci medzi farmaceutickými spoločnosťami, medzi štátnymi sponzormi a medzi politickými vládami. A cieľ je zabezpečiť tzv. Zdravý trh pre vakcíny. Čo to znamená?
Znamená to v pozadí asi toľko, že vlastne peniaze Billa Gatesa putujú do jednotlivých štátov na konkrétne miesta ku konkrétnym ľuďom, ktorí potom jednoducho zaradzujú konkrétne vakcíny konkrétnych farmaceutických spoločností do vakcinačného programu toho, ktorého štátu. Inými znom merítku. A toto sa deje na dennom poriadku. Za týmto všetkým stojí Bill Gates, ale on je len nástroj tých svetových elit. Pretože za ním stojí ešte fond Rothschildovcov, ktorý už dávno predtým získaval vládu v verejnom zdravotníctve. Jednoducho za ním stojí aj iné fondy. On je akorát ten najväčší krikľúň, najväčší organizátor, skrze ktorého to všetko ide, pretože má k tomu isté danosti. Ale keď sa pozrieme na jeho minulosť, na minulosť jeho rodiny, tak zistíme, že boli súčasťou americkej eugenickej spoločnosti. A už sme tu. Spomeňme si na eugeniku na koncentračných táboroch a pána Mengeleho. Dneska máme Mengeleho úrad celosvetovo. A celosvetovo sa tu presadzuje niečo, čo Mengele robil v koncentračných táboroch. Toto sa dneska deje a za tým všetkým stojí Bill Gates. Jednoducho, niekto povie, to sú konšpirácie. Stačí si preveriť konkrétne informácie. Kto je najväčším sponzorom na dnešný deň WHO? No predsa Bill Gates, potom Gavi. Jednoducho, bolo predtým ešte USA, no ale Trump práve stiahol túto finančnú podporu, pretože vedel, čo títo lumpovia robia. A teraz WHO vydáva isté smernice, ktoré sa globálne aplikujú. Prirodzene už v roku 2018 mala Európska únia program, ktorý sa nazýva Roadmap on Vaccination, kde je celý program vypracovaný, ako majú vznikať vakcinačné sklady, ako má by vznikať centralizácia vakcinácie v Európe, v Európskej únie, ako má byť výberové konanie vakcín, jedno s druhým. Všetko to tam je prepracované v tabuľkách, konkrétne po rokoch, čo, kedy, v ktorý rok sa má urobiť. Hovorí sa tam o aj vakcinačnom pase. O týchto všetkých veciach sa už písalo v roku 2018. Už v roku 2010 jednoducho Bill Gates už programoval hromadnú vakcináciu. Jednoducho za tých 10 rokov, za tú dekádu, čo si zrealizovali. A teraz to vidieť. V úvodzovkách vidieť. Že človek vidí, že tu došlo k tomu, že sa dostali jednotlivé vlády, vrátane tej českej, vrátane tej slovenskej, pod vplyv mocenský svetových elit, za ktorými prirodzene stojí aj jeden Bill Gates so svojimi vakcinačnými programami. Ale toto všetko je ako jeden taký celok politicko-ideologický, ekonomický, kde sa doslova tie jednotlivé vlády dostali doslova do mašinérie, do mechanizmu a sú tam zapojené. A teraz skutočne, keď sa jednoduchí lekári stretnú s touto mocou, démonickou mocou, lebo to je démonická moc, tak mnohí z nich kapitulujú a jednoducho sa zapojujú do toho programu. Ale vďaka Bohu za mnohých, ktorí sa ozvú a jednoducho povedia konkrétne slovo, ako napríklad doktor Schiffman, ktorý povedal, vláda sústavne vyžaduje očkovanie. Je to hrozná ignorácia uznávaných medzinárodných studií a odborníkov ze všech oblastí, virológu, bakteriologu, epidemiologu. Navíc sa jedná o novú formu očkovania, tzv. RNA očkovanie, ktoré je schopné v porovnaní s predchádzajúcim očkovaním zmeniť genetický materiál a spôsobiť lidem nenapraviteľná poškození. Už v roku 2010 Galina Borisovna Kiriličová, doktorka medicíny, imunologička a vedecká odborníčka v otázke vakcín, povedala tieto slova, to sú varujúce slova. Vôbec to nejstrašnejší, co môže byť, je, že sa vakcíny mohou stáť prostředkem hromadného ničení. Vieda dnes pracuje nad nanovakcínami, ktoré obsahují nanočipy. To musí všichni vědět. A něco takového nesmíme dopustit. A ještě by som rád prečítal vyjadrenie Suchariho Bagdyho, který je mikrobiolog, učil v Mainci 30 rokov, kde rozoberal otázky vírusov, otázky vakcín. Robil to 30 rokov, je to odborník na slovo vzatý. A on povedal, profesor, on povedal, nová vakcína z RNA je nejnebezpečnější vakcínou vůbec. To, že táto vakcína byla dokonce schválená pro klinické testování, je trestuhodné. Toto jsou pokusy na lidech. To, co se nyní děje, bude zločinem proti lidskosti. Považují tyto genové vakcíny za experiment nad lidech, který je zakázán.
Dělám si starosti o své děti a vnoučata. Já mám také vnoučata. Nesmí se stát, aby toto šílené očkování bylo prováděno na našich dětech a vnoučetech. To by znamenalo konec této společnosti. Nedopusťte to, ako vyjadrenia týchto odborníkov. Aj celosvetová situácia nás upozorňuje na jedno. Že my sa nesmieme podriadiť tomuto systému. Ani myslením, ani duchom. Ale naopak, musíme vedieť, kde je pravda. Nesmieme sa nechať likvidovať genocidnou vakcináciou. Pretože to je jasné, že za tým stojí Bill Gates, celá tá dekáda vakcinácie, že to je program, ktorý tu bol pripravený. To bol program, kde sa rokami finančnými sprostriedkami získavali vlády, aby jednoducho boli zahrňované vakcíny do vakcinačných programov. Bola získavaná Európska únia, tam ani nemali veľa čo robiť, pretože oni idú v tej línii. Jednoducho dostali pod svoju moc hneď od začiatku WHO jedno s druhým. A teraz vidíme, že medzinárodné organizácie, všetky vrátane tých svetových elit pracujú na jednom, aby nás pozabíjali, aby nás zotročili. A toto je celé to tajomstvo okolo toho všetkého. Kto chce tieto veci vedieť, no on ich vie. Prirodzene, že je to nesmierne ťažké pre človeka vôbec si to uvedomiť, pripustiť, že by to bolo až také hrozné. No ale vyjadrenia odborníkov, vedcov, lekárov, z ktorých mnohí boli pozatváraní do väzenia. Vo Francúzsku jeden bol, ktorý povedal pravdu, bol zavretý na psychiatriu, na samotku. To už samo o sebe svedčí, v akom stave sme a čo sa tu deje. Preto je na mieste, aby každý jeden človek sa zorientoval. Preto je na mieste, aby sa lekári, ktorí vedia, o čo tu ide, sa spolčovali a jednoducho stali sa istým hlasom svedomia v tejto spoločnosti. Pretože oni skutočne dneska sú prorockým hlasom. Pretože to je ich oblasť. Tam sú oni špecialisti. Oni môžu povedať veľmi jasné slovo. Odborné slovo k týmto veciam. A skutočne tu treba apelovať nielen na Hippokratovú prísahu, ale tu treba apelovať na svedomie. Na vedomie si toho, ale nemôže to byť tak, že po mne potopa. Ja viem, že mnohí sa boja. Boja sa o to, aby neboli linčovaní spoločnosti, médiami, politikmi. No ale zrátajme si to. Ak teraz ustúpime, potom už nejaký boj, to už bude len utrpenie. To už bude len najprv nekrvavé mučenictvo a potom krvavé mučenictvo. Teraz je ešte možnosť sa tým veciam vzoprieť. Postaviť veci do svetla a ukázať na ten podvod, na ten zločin. Veď je na celko jasné, že jednoducho tu, na tomto svete, vznikol normálne Mengeleho úrad, ktorý rozhoduje o tom, aké druhy pokusov sa budú diať na jednotlivých národoch. Máme tu ministerstva pravdy, ktoré blokujú všetky pravdivé informácie a nazývajú ich hoaxami. Toto je realita. Na uprostred tejto reality je každý jeden človek povolaný k tomu, aby sa zorientoval. Aby nedopustil, že do jeho tela sa dostane vakcína, ktorá má schopnosť ho zabiť. V Norsku zomrelo 23 ľudí. Kvôli vakcínám. Z rôznych častí sveta prichádzajú informácie o tom, že ľudia, lekári, zdravotné sestry zomierajú po tejto vakcinácii. To znamená, už tu máme vražebnú vakcínu. No Mengeleho úrad pracuje ďalej. Teraz veľké politické elity, športové ESA, jednoducho sa nechávajú verejne očkovať. Robí sa veľký PR jednoducho pre vakcináciu. To je tiež technológia. Vytvára sa dojem, no musíte si jednoducho musíte sa trošku ponáhľať, pretože vakcín je málo. To znamená, umelo sa tu vytvára dopyt po vakcínach a presvedčenie, že to je jediný spôsob, ktorý človeka zachráni. To sú zločiny. Strašné zločiny. My sme ich svedkami. Prirodzene málo kto sa o tom odvažuje hovoriť úplne otvorene. Pretože vie, čo stojí proti nemu. Tak, pane biskupe, děkuji za ta slova. Vrátíme se k tomu ještě po přestávce, protože máme po 8 hodině, takže my pustíme teď do 4:15 písně vašich sářových sester a ve 4:15 se opět budu těšit na slyšenou a měl bych potom další otázku na vás.
než dáme prostor našim posluchačům. A ty můžou psát SMSky a potom volat na telefonní známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. Soni, dáme si tam písničky těch sester. Dobře, tak je tam dej. A za 4 hodinky se těšíme. Za 4 hodinky, ještě tady věci, pánové, těšíme na slyšenou. Vážení posluchači, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu, ve kterém vystupují naši milí hosté, biskupové byzantského katolického patriarchátu, biskup Timotej a biskup Metoděj. Já jsem jim oběma chtěla moc poděkovat za velmi přínosnou první hodinu a pane biskupe Timoteji, ta analýza, kterou jste teď tady řekl, byla skvělá. Takže děkuji. Já bych ještě dodal další téma a otázku, pánové, na vás. Některé západní země, když už přistoupily k té vakcinaci, protože to je všeobecný světový trend, tak upřednostňují ekonomicky aktivní lidi s tím, že je potřeba, aby ty státy produkovaly domácí hrubý domácí produkt, aby vydělávali. A ty nejvíce ohrožené, tedy přestárlé, staré a přestárlé lidi, tak ty izolují tak, aby se tam aby k ním ten koronavirus nedostal, aby nebyli ohroženi. U nás to jde přesně opačně. Nemáte dojem, že z těch starých 80 plus, kterých tady máme teďka asi 164 tisíc, tak, že si je vzali jako rukojmí a zkoušej na nich, jako na pokusných králících, co to s nimi vyvede, na těch lidech už přece nezáleží. Navíc ještě od firmy Pfizer a BioNTech. Vezmeme si, že firma BioNTech je součiněna s firmou nebo nástupkyně firmy Bayer. A Bayer byl nástupce IG Farben. Byl součástí z koncernu IG Farben za druhé světové války. Když jste mluvil o Mengelem, tak je to opravdu na místě. Tak prosím, pánové, co říkáte na to, že u nás očkujou ty, kteří se neumějí a nedokážou už bránit vzhledem ke svému věku, ale i ti musí podepsat revers? Tak myslím, že vůbec očkovat proti chřipce je v podstatě nesmysl, protože chřipka mutuje, se mění a pěkně jste to řekl, že je třeba je léčit chřipku a léky na to jsou, anebo se mohou vyvinout. A vakcíny, pokud mají být bezpečné aspoň trochu, tak přinejméně 8-10 let se musí vyvíjet a ne za rok, za půl roku. Takže spíš to, já to spíš vidím, že oni chcou zbavit těch starých lidí. Ano. Takovým způsobem. No a, ale tu je velké, my jsme ještě zapomněli s biskupem Timotem povědět jednu takovou důležitou věc vzhledem k té vakcinaci, že jak velmi pěkně Timotej to ukazoval, kolik těch odborníků jako jsou proti, jako to mluví velmi tak odborně, konkrétně. A církevní hierarchie a především antipapež Bergoglio, tak on prostě přímo říká, že toto musíme udělat. On normálně zavázal lidi, především katolíky, že jsou morálně povinni přijmout vakcínu. Chápete to? Když my toto víme o té vakcíně, on to tež ví. A on to morálně a prostě on to přímo řekl, že to je eticky, jsou lidé povinni vakcínu si vzít. Že musí. A sám se nechal jakby vakcinovat i ty svoje kardinály ve Vatikánu. Já teda nevěřím, že přijali tu vakcínu normální, protože na tolik hloupí nejsou. Ale že to je zrůdnost strašná. A právě i celá tato dění, které vidíme, jak to i pěkně obsal Timotej, ono to je velmi spojené s duchovním aspektem, že to je hluboko spojené s vírou Ježíše Krista a s křesťanstvím, s písmem a s koncem světa. A my tu vidíme prakticky se rozvíjící apokalypsu, kde hlava církve se stal satanistou a nutí lidi,
nutí lidi prostě přijmout genocidní vakcínu s čipem a jde tvrdě proti vlastně Bohu, proti písmu, proti spáse člověka. Že to je, to nikde nebylo a to také svědčí o tom, jak vážná je situace a jak to jde o, víte, to lidé neradi tak mě tak poslouchají tak o tom, ale já jim někdy říkám, že teď už nejde ani o to, jestli přežijem, nepřežijem. Jde o to, jestli budeme spaseni anebo zavrženi. Že vlastně jde o to, abychom nestratili život věčný, abychom v tom všem našli prostě vztah ke Kristu a zvítězili, nedali se zotročit, nepodřídili se antikristu a nestratili život věčný. Pane biskupe Metodi, víte, je situace taková, že je tady většina lidí ateistů a nebo prostě lidí, kteří nejsou přesvědčeni o tom, že existuje Bůh, že existoval Ježíš Kristus. Tady ty lidi mají obrovský problém, který se, myslím, projevuje právě v tom, že oni se nesmírně bojí smrti. Smrt patří k životu. A oni se strašně bojí. Oni totiž nemají, ke komu by odešli. Oni vlastně jenom dělají takový běh o život a pak je to, jak když je někdo zašlápne, konec. Když to lidé, kteří mají v sobě Boha, mají víru v sobě, tak mají ke komu odejít. A to myslím. Pěkně to říkáte a právě o to tu jde, že celý tuto věc oni připravovali. Oni napřed lidi zbavili víry v Krista, v Boha. Oni jim vzali tyto i ideály, i dobro, i pravdu prostě, protože vemte si polopatisticky, politicky, kdyby Gates, prostě on by se mohl stavět i na hlavu, pokud by v každém státě, národě byli lidé normální, morální, tak se mu to nemůže podařit, tak by každý primář řekl, já v tom nejedu. Ano. Každý poslanec by říkal, já v tom nejedu. Možná by nějaký minister, nějaký poslanec, nějaký primář, ale drtivá většina lidí by řekla, já mu v tomto sloužit nebudu a on by nic nemohl zrealizovat. Mm-hmm. Žádní Rothschildové ani Rockefellerové by tam mohli snít a plánovat, ale by jim to nikdo nezrealizoval. I obyčejný test do toho nosu by tu tyčku nikdo nestrkal, protože to je zločin. Ano. To je hloupost. A proč to lidé dělají? Protože jsou morálně uskažení. Oni jim vzali Boha, pravdu, oni jim vzali všechno. A proto je možné tyto zrudnosti realizovat. A já jenom všem, kteří říkají, no jo, to je zase, to jsou ty řeči. Já bych připomněla Karla Gotta, který vlastně na konci svého života uvěřil v Boha a odcházel v pokoji. Myslím si, že je to pro všechny jasný důkaz toho, že člověk, když má kam odejít, že se cítí mnohem klidnější. A teď tady máme SMSku první, já bych ji s dovolením teda přečetla, je tady dotaz na vás. Zdravím vás, opýtám se biskupou, či poznali Karola Poláka, byl zavražděný ještě v 80. rokou v Borovcách, či by o tomto věděli povedat něco. Ano, a tady děkujem. Dan ze Slovenska. Zdravíme Slovensko. Jestli o tom máte nějaké informace. Já sám za seba se přiznám, že má tato otázka trošku překvapila. Skutečně se k něj nevím vyjádřit. Jako... nevím. Mm-hmm. Fakt nevím. Ani já nevím o tom případu. Ano. Já taky ne. Karol Polák byl známý, skvělý komentátor sportovních utkání, ale že by byl zavražděný, to slyším poprvně taky. Takže jdeme na další otázku. Dobrý den a zdravím vás. Děkuji vám za video. Před jakou povinností stojí americká armáda? Vladimír Jirásek, Pardubice. To je reakce na video, co jste uveřejnili na svých stránkách. Ano, vlastně to bylo ještě v tom čase, keď vlastně jsme se, vlastně patriarch Eliáš a vlastně my spolu s ním jsme se snažili o to, aby mohla být zmobilizovaná jednak americká verejnost, ale potom na prvom místě, aby už byly urobené konkrétné kroky, které by spěly k záchraně i amerického ľudu, americké společnosti, ale potom přirozeně i k zvýšku světa. No a tam, tak.
ty naděje. Bohužel. Tak my jsme právě tušili, že Trump nebude mít sílu. Tak jsme chtěli vlastně ještě pozbudit ty generály, ty vojáky, aby sami udělali prostě takový, možno povědět, vojenský půjč a zachránili nejen Ameriku, ale lidstvo. No, bohužel se to neuskutečnilo, takže je to tak, jak je. Víte, ono, ten Deep State, ty globalisti, nový světový řád, ono má ohromnou sílu. Musíme si uvědomit, že ty globalisti, ten nový světový řád, představují nejbohatší bankerské rodiny. Je jich 13. A oni disponují 98% veškerého bohatství světa. Těchto 13 rodin. 98%. Pro ně není vůbec žádný problém zaplatit si média, zaplatit si politiky, zaplatit si lékaře, zaplatit si kohokoliv. A když náhodou narazí na člověka, jako je Trump, který je překvapil, oni s ním totiž před 4 lety vůbec nepočítali, oni brali za šaška, že vyhraje, tak se teď na to připravili. A já se, pánové, se ptám, jestli se nedomníváte, stejně jako já, proč to ten Donald Trump takhle rychle vzdal, zdali mu nešlo opravdu o život, jestli mu nepohrozili, hele, buď půjdeš ticho, anebo by si taky mohl dopadnout jako Kennedy. Co vy na to? Já si myslím, že najbližší mesiac asi mnohé věci z toho zákulisia a z pozadia ukáže. Ukáže aj to, že prirodzene je reálne nebezpečenstvo, hrozba, že jednak budú aj jeho nejakým spôsobom prenasledovať alebo niečo robiť, alebo ani nemusia, že jednoducho bude im stačiť to, že jednoducho nič nerobí alebo že je pasívny. Napriek tomu som presvedčený, že mnohé veci vyjdú najavo. Viete, keď sme boli na Ukrajine a keď sa tam stali tie hrôzy, ktoré sa stali a pred ktorými sme varovali ukrajinskú vládu, ukrajinský ľud, tak nás brali za takých, akých nás brali. Dneska tie veci všetky sa potvrdili a ja mám z jednej veci neuveriteľnú radosť, že všetky tie zverstvá, ktoré oni predtým tajili a prikrývali neviem čím všetkým možným, vyšli na povrch. A o týchto zverstvách sa písalo, vytvárali sa dokumentárne filmy jedno s druhým, to znamená, veci výjdu navrch. A to isté sa stane aj teraz. Skôr či neskôr sa dozvieme detaily, dozvieme podrobnosti a uvidíme mnoho z tých vecí. Ale všem dnu není konec. To znamená, viete, ako my ako veriaci v Krista hovoríme, Boh má prvé i posledné slovo. Dobre, ako teraz my sme videli, že z tej ľudskej stránky došlo k ovplyvneniu Trumpa do takej miery, že reagoval tak, ako reagoval, urobil to, čo urobil. Ale to ešte nie je koniec. V zmysle tom, že ja mám a vždycky budem mať vlastne nádej v živého Boha, pretože jedine v ňom môže mať nádej. Ako je veľmi až silné slovo v Biblii, ktoré hovorí prekliatý človek, ktorý sa spolieha na človeka. V tom zmysle, že spoliehať sa na človeka, ktorý dokáže sklamať, ktorý dokáže sa zlomiť, ktorý dokáže sa poddať, je nezmyselné. No spoliehať sa na Boha, ktorý má reálnu vládu a ktorý sa smeje z týchto výmyslov, ktoré vyrábajú ako tieto politické elity. A to krásne vidieť je jednoducho v druhom žalme, kde je jasne napísané, prečo sa búria pohania? Prečo národy snujú plány daromné? Povstávajú pozemskí králi a vladári sa spolčujú proti pánovi a proti jeho pomazanému. Rozbíme ich okovy a ich jarmo zhoďme zo seba. Ten, čo na nebesiach prebýva, sa im vysmieva. Pán ich privedie na posmech. Raz na nich rozhorčenie zavolá a svojim hnevom ich vydesí. A tam ide ďalej. Veď ja som ustanovil svojho kráľa na svojom svetom vrchu Sione. A tu je veľmi krásne ukázaná jedna vec, že áno, my vnímame to, čo sa stalo v Amerike, tragicky. Lebo pre nás to je tragicky. Ono sa nás to bytostne dotýka celého ľudstva. No je tu Boh, ktorému sú podriadení aj títo ľudia, satanisti, v akom zmysle, že má nad nimi moc. A on skoncuje jedného dňa z ich vládou. Teraz
Ich vláda sa prejavuje preto, ako to hovoril aj pekný biskup Metodej, že ľudia dali vládu tomuto zlu. Pretože zrádzali svoje svedomie. Pretože jednoducho odvrhli Boha. Pretože zrádzali pravdu. Pretože sa prispôsobovali zlu, klamstvu. A na toto sa stalo, táto desivá premena. Preto to zlo dnes vo svete môže mať tú moc, ktorú má. Preto to zlo vo svete dnes chce vykoreniť totálne kresťanstvo. Pretože kresťanstvo, evanjelium, je založené na láske k pravde. Ako to v českom národe veľmi krásne povedal svätý Ján Hus. A za čo aj položil svoj život. Že keď je tu zmysel pre pravdu, keď je tu zmysel pre podstatné a základné veci, ktoré sú obsiahnuté v 10 Božích prikázaniach, jednoducho, keď toto človek má v sebe, živí to, tak v takej spoločnosti nie je možné, aby sa zlo dostalo k takej vláde, ako to vidíme dneska. Ale keďže tieto princípy sú dennodenne zrádzané a vykoreňované, no tak potom prirodzene to zlo dostávamo. Tak máme ešte jednu dobrou správu. Tam ta paní Pelosiová, to je feministka a já bych řekl kovaná komunistka, doslova komunistka, tak se snažila rozpoutat impeachment vůči Donaldu Trumpovi v posledních dnech jeho prezidentské funkce, což by mělo za následek, že by se nemohl za 4 roky ucházet opět o funkci prezidenta, nemohl být do voleb. Jakmile je jednou impeachment odvolaný je, tak ztrácí tu možnost. Nepodařilo se. A já jsem dneska četl, že Donald Trump už se vyjádřil, že založí novou politickou stranu a že se bude za 4 roky opět o funkci prezidenta ucházet. Takže nevím, co bude za 4 roky, ale já jsem z toho vydedukoval jednu věc, že se nechce vzdát. Mm-hmm. Tak, pánové, co vy na to? V dané chvíli to zní jako pohádka, ale kež by to tak bylo, že by... protože, dívejte, jistě my vidíme tento pohled boží, ale pokud chceme už i politicky, tak on tu jedinečnou šanci měl se vypořádat s těmi boháči teďka, protože oni udělali podvod a on měl právo vojensky zasáhnout, zabrat majetky tady těmto zločincům a posadit do vězení už za tu pedofilii a za ty rituální vraždy satanské a za jiné věci. A byl by pokoj. On možná by to prohrál ten střet, ale měl se pokusit a byla šance jim to, protože dobrovolně oni ty peníze neodevzdají. Co nakradli a vlastně si on ukradli lidem, protože to není možné, aby několik rodin vlastnilo všechno bohatství země. To je jasné. On to mohl udělat, neudělal. Teďka, aby z pozice, kdy je nic a oni mají všechno v rukách, aby on jim zase to vzal, to je politicky nemožné. Co přemýšlí Bůh, jaký plán má, pro nás je také tajemstvím. Jak on z této situaci vyjde. Možná chce, aby lidé zvítězili tak, jak teďka jste to pověděli, že ten znovu nějak se to pokusí, může i v jednotlivých státech prostě lidé se nějak obrátit a otevřít se dobru a zvítězit nad tímito zlými lidmi a nastane určitý takové jakby vzkříšení duchovní a i takové lidské. A je možné, že řekl, že on už postavil tečku, že je to už konec lidských dějin. I to je to velmi pravděpodobné, neříkám, že na 100%, ale to, co vidíme v církvi, co se stalo v církvi, co se děje teďka ve světě a o čem píše písmo svaté, tak všechno tak nasvědčuje k tomu, že jakby historie lidstva se chýlí ke konci. A ten závěr je takový, že přijde Pán Ježíš. Tak jak byl vzat do nebe, také přijde. Přijde a bude nová zem a nové nebe. Bude soudit živé i mrtvé. A jeho království už potom bude bez konce. Takže to je pro nás, jako my tak to vidíme, že jsou tyto asi dvě možnosti. Jistě bychom
přáli třeba lidem, aby jako ještě Bůh byl trpělivý, milosrdný a jak to říká písmo svaté, že když on odkládá tento příchod svůj a tento soud, tak on vlastně dává šanci lidem k pokání. Šanci lidem k tomu, aby se vrátili k němu. Aby prostě nebyli zavrženi, aby byli spaseni. No to je náš hlavní úkol. Tady, a té politice my něco rozumíme, můžeme něco říkat, ale můžeme se plně mýlit. Tak vidíte, jak kolik bylo takových zasvěcených lidí, kteří mluvili na těch alternativních médiích, co všechno Trump udělal, jak to všechno udělal, nakonec nic neudělal a bylo to úplně jinak. My jsme stejně takový v té věci politické slepí. My vidíme tady tuto duchovní podstatu a jde nám o spasu každého člověka. Dokonce Bůh nám říká, abychom měli rádi i ty zlé lidi, že i oni se mohou obrátit, abychom bojovali o jejich záchranu, o jejich duše, o jejich spásu. Je to těžké, ale Bůh nutí nás modlit se třeba za toho pana Primulu, nebo za toho Blatného, za Babiše, že možná ještě nepřekročili ten takovou tu hranici, za které se už nedá vrátit. Protože je možné se dopustit hříchu proti Duchu Svatému, kdy už se nedá vrátit zpátky, kdy ten člověk už je zavržen a nechce už dělat pokání. Ale je možné, že někteří z nich prostě ještě si mohou to uvědomit, co způsobili, jaké zlo lidem udělali, a mohou dělat pokání, což je vítězství, Boží vítězství. Vlastně o to tu jde Bohu i také nám. Jestli ještě mají svědomí, Vladimíre, myslíš, že pan biskup Timotej se vyjádří? Já si myslím, že to najpodstatnější v této době je, že my skutečně nevíme, jako se to ještě vyvinie, jako po tom, co se stalo v Americe, že čo všechno se ještě bude dělat. Ale to najpodstatnější, myslím, že čo je nejdůležitější pro každého jedného člověka teraz momentálně je mať kardinálně jasný postoj voči vakcinácii. To sa ho bytostne týka. Mať čo najjasnejší postoj v oblasti testovania, ktoré tu je. Mať čo najjasnejší postoj v oblasti tej takzvaného koronavírusu. Prečo? Lebo to sú veci, ktoré sa človeka bytostne dotýkajú. A nepoddať sa tomu duchu, tým predstavám, ktoré nám nanucuje štát, nanucujú média a jednoducho byť v srdci slobodný. Prirodzene tí, ktorí sú veriaci, je tam veľmi dôležitá vec. Byť verný pánovi až do konca. A byť pripravený znášať kvôli tomu svojmu postoju aj jednoducho nejaké utrpenia, konkrétne je. Či Boh ešte dá niečo jednoducho, že sa prebudia jednoducho ľudia konkrétne, ktorí majú niečo urobiť, to ja neviem. Ako, ale rozhodne chcem nesmierne poďakovať všetkým lekárom, ktorí mali v dnešných časoch, ktoré sú veľmi ťažké, odvahu postaviť sa a zaujať veľmi jasné stanovisko. A ja verím, že budú mať odvahu v tom, že sa zoskupia a budú vytvárať skupiny, tie, ktoré budú v podstate takým hlasom pravdy v dnešnej dobe. No a toto sú pre mňa také podstatné veci, ktoré teraz človek vníma. Že je nesmierne dôležité, aby človek mal jasno ohľadom toho, kto je Bergoglio, kto sú tí, ktorí sú v jednote s ním. Že sú to podvodníci, že sú to nepriatelia Boží. Že v podstate, že Bergoglio je antikrist, ktorý jednoducho zasieva to zlo na tejto zemi. Mengele by doslova plesala radosťou, keby mal takého spolupracovníka vo svojom čase. Pretože on, Mengele, vedel, že tí ľudia sa boja a sú podriadení tým všetkým pokusom silou faktu, pretože sú v koncentráku. No dnes ľudia ešte nie sú v takom koncentráku, no Bergogliovi sa darí presvedčiť o tom, že vražedná metóda, ktorá ich má zabiť, im v podstate ako keby pomôže, ako keby bola pre nich spásou, východiskom. No Mengele by šalal od radosti, keby mal takého spolupracovníka, akým je Bergoglio. A všetci tí, ako je biskup Zvolenský na Slovensku, alebo všetci tí, ktorí zaujímajú ten istý postoj, ako má Bergoglio. No a toto sú podstatné veci. Rozlišovať v týchto základných veciach a v srdci, v duši, v duchu sa vzoprieť tomu duchu Antikrista, ktorý toto šialenstvo pandemické
okolo nás riadí. Tak já teď mám telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravu paní vás i pana Metoděje. A jinak chci říct, že mám prostě názory stejné, úplně stejné do detailu, jako oni. Přesně, a náš otec, říkám, a Ježíš čeká na nás, abychom povstali. A když my povstaneme a uvidí, že jeho děti jdou s ním sílou, mocí k Bohu, tak on nám pomůže, on na nás čeká. A já jedině, co musím říct, já budu muset umřít, protože já si žádnou vakcínu nedám. A představte si to, když já lidem radím. Řeknu, nedávejte si to aerosolovou tyčinku, kde je na něm koronavir, bakterie. Tam si to nedávejte, vytěr, a nenechte se očkovat, protože to ničí DNA a potom vám to ničí imunitu a veškeré životní buňky a potom člověk zemře. Nedělej si to, říkám, prosím tě, nedávej si to. Ani vytěr si nedávej. A pak oznamuji, že já budu muset povstat a jít přes to trní, nenechám si 666 dát satanské a musím umřít. Nechci žádné vakcíny, jinak vás pozdravuji a moc vám děkuji a jsem stejných názorů jako Timothy, Metoděj, paní Zikmundová a vy. Tak zatím na shledanou. Děkujeme moc. Děkujeme, nashledanou. Tak pánové, mohli byste se k tomu vyjádřit telefonátu paní Irenky? My máme len radosť, že je taká radikálna, že vie, čo má robiť a že sa nepoddáva tomu duchu Antikrista. Z toho máme radosť. A ja jej vzkazuji, že tak lehko neumře, že ona nemusí umřiť. Oni si se mohou jako ji nějak vydírat nebo trápit, ale myslím, že život ji nevezmou a že se dočká příchodu pana Ježíše. Tak tady máme další SMSku, Soňo. Dobře. Takže až to najdeš, technika zlobí. Zdravím všechny, prosím, vytáhněte tu flintu, co jste hodili do žita. Ať nejsme za nevěrce, až se za necelé 3 měsíce ukáže, že vše je jinak. Modlili jsme se za to. Je na nás miliony. Jsou nás miliony. Já to totiž čtu tak jako skoro ze zhora, protože tady bohužel kabel je krátký, takže na dálku to čtu. Tak jestli pánové tu flintu z toho žita, jestli teda ji vytáhnete. Tak já bych jenom dodal, že nevím, kdo hází flintu do žita. Už jenom to, že existuje svobodné rádio. Už jenom to, že vysíláme to, co vysíláme a hovoříme to, co hovoříme, zastáváme stanoviska, která zastáváme, jasně vypovídá o tom, že my jsme flintu do žita nehodili. No, my ji nehodíme nikdy. A nehodíme. Stejně tak páni biskupové. Takže tady je, já si myslím, že tady je omyl, že ho někdo z nás tady současně dneska přítomnej. To se bude zřejmě asi týkat Donalda Trumpa, to, že jsme nad ním... Zlomili hůl? My jsme tak, na něm nezlomili hůl. Ne, ale to myslím, je fakt. Musíme být realisté. Přesně tak, je to fakt. A podívat se na to pragmaticky. Tak pánové, hodili jste vy snad flintu do žita, jak víš, je tady paní posluchačka. Tak, tu flintu do žita nikdy nehodím, jako moji spolubratia. Po mne veľmi dobre vedia, že sa mi páči Jehu, že sa mi páčia Makabejci, že sa mi páči Fínes. Niekedy ma za to aj kritizujú a kto pozná starý zákon, tak vedia, o akej osobnosti sa jedná a čo tieto osobnosti urobili. Že tu v žiadnom prípade nejde o hádzanie flinty do žita. Bože, chráň. Naopak, ako ja všetkých vyzývam, aby tie flinty ako mali pripravené, aby v daný čas vydali správny výstrel a dostatočne hlasný a silný. Tu skôr išlo o možno také špekulatívne rozoberanie toho, že jednoducho ako vidíme situáciu ukončenia vlastne toho prezidentského obdobia Trumpa. Ako ja som sám povedal, že za mesiac budeme múdrejší. Keď nie za mesiac, tak za 3 mesiace. Budeme múdrejší s tým všetkým, čo sa dialo, ako sa dialo, prečo sa dialo. No jednoznačné je,
že jednoducho to, že tam je teraz Biden a všetci tí z Deep Stateu sa cítia pri moci, je veľkou hrozbou. Vysloviť niečo takéto neznamená hodiť flintu do žita. Pre nás to znamená zmobilizovať sa ešte viacej. A to znamená byť ešte viacej opatrný v každom jednom kroku a v tom všetkom, čo sa deje. Pre nás to, pre mňa to osobne znamená maximálnou možnou mierou povzbudzovať lekárov, ktorí sa majú právo a možnosť vyjadriť k tomuto pandemickému divadlu. Pretože keď oni povedia svoje, je možné, aby ostatní ľudia sa o to opreli a je možné viesť ten duchovný, psychologický, informačný boj. Toto sú konkrétne veci, ktoré človek vníma, že treba robiť a má robiť. Aj sa človek to snaží robiť. To, že sme hovorili vlastne isté aj také negatívne záležitosti okolo toho, čo sa tam dialo v Amerike, je pravdou. My dokonca nevidíme, čo všetko sa tam udialo, prečo sa udialo a čo všetko je ešte naplánované. Trump môže mať ešte svoje plány. Jednoducho po ľudsky to vyzerá, že teraz už ťažko môže niečo zrealizovať. No v žiadnom prípade, jednoducho ani ja, ani biskup Metodej, my sme flintu do žita nehodili. Že to nech toto odo mňa nikto nežiada. Pretože chlap a vojak zomiera na poli boja. To znamená, nikto z nás nekapituloval, nikto z nás sa nevzdal. A to, že sme hovorili o tej situácii v Amerike, no tak je, no akože do istej miery je to smutné. Veľmi smutné. Ale je to no fakt. Mňa osobne, za seba hovorím, mňa to zmobilizovalo na maximum. Mňa to zmobilizovalo na maximum, pretože človek jasne vidí, čo má robiť vo svojom živote, čím má ešte povzbudzovať druhých, ako im má pomáhať, aby nestrácali vieru, nádej, odhodlanie, aby boli mužní, chrabrí a jednoducho nikdy sa nepoddali tomuto klamstvu, ktoré šíria média a politici. Ale naopak, aby žili z živej viery, aby mali v srdci radosť, aby dokázali povzbudzovať aj tých ľudí, ktorí tú vieru nemajú, ktorí nemajú žiadnu oporu vo viere v Bohu. Jednoducho, aby mohli vidieť svetlo pravdy, aby mohli aj oni byť povzbudení. Odpuste, trošku som vzal času. Ne, nevadí. Pane biskupe Metoději, vy také jistě neházíte flintu do žita. Stejně jako pan biskup Timotej a my. Určitě ne, určitě ne. Je možná jako já jsem ukazoval spíš východisko na východisko při tom druhém příchodu pana Ježíše, aby člověk se připravil na něho. To možná mohlo být tak jakoby interpretováno, že nechci bojovat politicky a že už se jenom koncentruji na spásu člověka, ale to je už podstata našeho života, protože tak proto jsem biskup, proto jsem mních, protože nakonec Trump, netrump, deep state, ne deep state, i kdyby tu nic nebylo, žádná koronavirus, žádná vakcína, prostě každý člověk jednou musí zemřít a potom je soud. A naším úkolem je, abychom přišli do nebe a abychom my pomohli druhým lidem tam také přijít. Kdo Pana Ježíše nepřijme, bohužel v hodinu smrti bude stát před Božím soudem a bude odsouzen za to, že neuvěřil lásce a pravdě a nepřijal Božího syna. No tak takovou, možná to bylo tak v takovém, možná tak to interpretováno, že jako nechci bojovat tak fyzicky a už jenom tak duchovně, ale my budeme, pokud můžeme, i budeme i duchovně, i fyzicky a věříme, že se nezdáme nikdy, no. Že nám Bůh pomůže. No. Jsme jenom lidé, ale nemáme jistotu sami v sobě, ale máme jistotu v našem pánu, že nás bude posilovat a že nezradíme ani nedáme krok zpět a že na jedničku zvládneme svůj život a pomůžeme i druhým zvládnout na jedničku život. Dobře, děkujeme. Já jsem chtěla říct, mě samozřejmě mrzí, že Donald Trump není americkým prezidentem, že proběhla inaugurace Joe Bidena, protože u mě došlo k nenaplnění očekávání, které jsem měla. Bohužel, ale rozhodně to neznamená, že bychom hodili flintu do žita. Prostě my nerezignujeme. Jedeme dál. Čas
běží a dějiny také a my jsme tady stále. A já bych teďka teda poprosila Vladimíre, protože tady máme ještě SMS-ku. Máme jich tady víc, takže první. Dobrý večer. Chcel by som sa spýtať otcou biskupou, prečo sú testy pod vodom a aby sa vyjadrili k porušeniu norimberského kodexu v rámci Matovičovho plošného testování a poslucháč zo Slovenska. Pokiaľ by som mohol k tomu sa vyjadriť, že po celom svete sa odborníci alebo aj laická verejnosť, aktivisti obracajú na svoje vlády s veľmi konkrétnou otázkou. Či vlády majú informácie o tom, že bol izolovaný alebo purifikovaný ten vírus. To znamená, to je konkrétna vedecká metóda na to, že ten vírus izolujú, sú na to konkrétne predpoklady, konkrétna procedúra. A teraz, pokiaľ vlády nemajú izolovaný tento vírus, nie je možné, aby bola vyvinutá testovacia sada, ktorá by identifikovala tento vírus v ľudskom organizme. A teraz jednotlivé vlády, medzi nimi ako prvé Írsko a potom mnohé iné vlády, na ktoré sa takto obracali, dávali jasnú odpoveď alebo vyhýbavú odpoveď. No z nej sa dalo vytušiť, že vlády nemajú informácie o tom, že by bol vírus izolovaný, purifikovaný. A z toho dôvodu si treba položiť otázku. Tak potom, čo tieto testy v našom organizme takzvane hľadajú? No rozhodne tam nie sú schopní identifikovať COVID-19. A tu je celý ten problém. To znamená, PCR testy, antigenové testy sú ťažkým podvodom. Ťažkým podvodom. Okrem toho sú veľkým nebezpečenstvom, pretože mnoho ľudí potom, ako malo tie PCR testy alebo antigenové testy, tak hlásili na jednoducho zhoršenie zdravotného stavu, príznaky choroby jedno s druhým. A len keď si zoberiem konkrétnu situáciu z Anglicka. Je tam vlastne dve webové stránky, informačné Mirror a The Telegraph, opublikovali informáciu o tom, že v Anglicku bolo vyradených 750 000 testovacích sád, ktoré boli falošne pozitívne a boli nakazené koronavírusom. V prípade, že sú nakazené koronavírusom, musí každý zdravo zmyšľajúci človek pochopiť, že sa jedná o biologickú zbraň, ktorá je schopná človeka nielen nakaziť nejakou chorobou, ale u tých, u ktorých je slabšia imunita, ich aj priamo zabiť. No toto je reálna vec. A teraz, čo sa týka Slovenska. Keďže tu ide o podvod s testami, vláda doslova už vyhlásila, že tzv. Vedeckú štúdiu o tom, ako prebehlo to prvé celoplošné testovanie. Medzi iným sa v tej vedeckej štúdii spomína, že jeden zo sponzorov tejto vedeckej štúdie bol aj nadačný fond Billa a Melindy Gatesových. To už hovorí, myslím, samo za seba a o mnohom. No je zjavné, a v tej štúdii to tiež napísané, že došlo k pokusu na slovenskom obyvateľstve. Tieto pokusy medicínske sú zakázané vďaka norimberským princípom, ktoré boli hneď po vojne jednoducho v Norimberku prijaté, aby sa už neopakovali Mengeleho pokusy na ľuďoch, aby sa už neopakovali jednoducho tieto medicínske zverstvá, ktorých sa dopustil Mengele a jeho spolupracovníci kumpáni. A dneska sme svedkami toho, že jednoducho na Slovensku je Mengeleho úrad, ktorý ďalej pokračuje v tradícii Mengeleho, robí pokusy na ľuďoch a robí to na základe testov, ktoré ani nemôžu identifikovať vírus. To, že nemôžu identifikovať vírus, to je jedna časť problému. Pretože ak na základe toho niekto môže ísť do nemocnice, niekto nemôže, niekto môže byť vyšetrený, niekto nemôže, niekto môže byť operovaný, niekto nemôže, niekto môže ísť do obchodu, niekto nemôže, niekto môže ísť na úrad, niekto nemôže, tak potom sme tu svedkami toho, že na základe falošných testov, ktoré nie sú nikdy schopné identifikovať koronavírus, sa tu vytvára teror na vlastnom obyvateľstve. A to sú zločiny proti ľudskosti. A ako nesmiernych rozmerov. A teraz, ale o tom sa boja hovoriť.
No a toto je tvrdá realita, s ktorou sa stretáva slovenské obyvateľstvo a je to hrôza. No oveľa väčšia hrôza je, keď napríklad niekto sa tomu môže vyhnúť na Slovensku, ale si povie, no ale mne tam bude chýbať ešte také toto právo, keď ja budem testovaný, tak ešte toto a toto budem môcť. Ale potom je tam plno výnimiek, ktoré jednoducho človeku dávajú možnosť životného priestoru aj istého postoja. Zaujať jasný postoj voči jednoducho Matovičovej diktatúre, ktorá je doslova do písmena vzbúrou proti zdravému rozumu, vzbúrou proti vlastnému národu. Však na tlačových konferenciách, kde vystupuje, tak jednoducho povie v jednom okamihu dve protikladné veci. Až tak, že redaktori sa pýtajú, prepáčte, ale pred chvíľou ste povedali toto, teraz už hovoríte toto, tak čo je vlastne platné? No o tom vám povieme v ďalšej tlačovej konferencii. Rozumiete, na Slovensku, ako mi to povedal ten známy, Slovensko sa stalo kocúrkovom na N2. Problém je v tom, že jednoducho niekto týchto ľudí platí. Tí ľudia, ktorí sú okolo Matoviča, však veď mnohí z nich sú platení farmaceutickými firmami. Na mnohých z nich majú dosah peniaze Billa a Melindy Gatesových. A jednoducho tu je koreň problému. Ale problém je aj v obyvateľoch, v ľuďoch. Pretože pokiaľ ľudia sa týmto veciam podajú, oni priamým spôsobom schváľujú ten režim. Ja nehovorím, že je na Slovensku ľahko. Bože chráň. Ja len ukazujem jednu vec. Pokiaľ sa človek, ako to bolo pred chvíľkou povedané, hodí flintu do žita, sklopí uši, hlavu a jednoducho idem slepo sa dať testovať, bez toho, že by som na to reagoval, no tak toto je jednoducho hodenie flinty do žita. No kto má zdravý rozum, tak sa nenechá testovať poprvé testom, ktorý nie je schopný určiť, či ja mám vírus v sebe alebo nie. Po druhé, nikto nemá právo, ani zamestnanci, vedieť moje informácie o zdravotnom stave. A vláda nemá právo prikazovať alebo nakazovať zamestnancov, aby testovali, zamestnávateľom, aby testovali alebo vyžadovali výsledky testov od svojich zamestnancov. To je znamená totálny rozklad právneho štátu ako takého. A toto sa dneska deje na Slovensku. Mm-hmm. Toto zverstvo. Áno, myslím, že ste tím, co jste teďka říkal, odpověděl na dotaz, který vám teprve přečtu od posluchačky ze Slovenska, která píše, ale protože tam je i poděkování, tak dobrý večer. Chcela som sa opýtať otcov biskupov, čo môžu obyčajní ľudia na Slovensku robiť, keď nemôžu ísť do ulic, je zákaz zhromažďovania, nemôžu byť manifestácie, ako sa môžu brániť, ako môžu proti tomuto protestovať. A chcem vám ešte veľmi poďakovať za to, čo robíte, že prinášate pravdu národom, vaša poslucháčka zo Slovenska. Takže to bolo trošku po té, co ste odpovedel, som prečetla dotaz, řekla bych, ale pani posluchačka vám tam také velice, velice děkuje. To je hezký, že to takhle povedlo. Vážení a milí posluchači, pánové biskupové, my se pomalu chýlíme ke konci. Dneska ten pořad byl opravdu velmi závažný a byl, jak bych to řekla, bylo to úder na hlavičku hřebíku, protože jsme se dotkli takových témat, které jsou opravdu hodně horké a všechny nás velmi zajímají, protože se nás bytostně dotýkají. Já jsem vás chtěla poprosit, kdybyste byli tak hodní a na závěr pořadu udělali všem našim posluchačům a všem lidem, jak říkám, dobré vůle, všem obětem dnešní doby, kdybyste jim mohli dát požehnání. Já poprosím možno biskupa Metoděje, aby se pomodlil a požehnal. Děkujeme. Pane Ježíši, prosím tě za všechny posluchače. Prosím o ochranu před jednak těmi infekcemi, aby nemuseli se trápit nějakým koronavirem. Chrání jejich zdraví, chrání také jejich rodiny, jejich děti, jejich vztahy v rodinách. Dej každému z nich radost, požehnání, pomoc. Prosíme za ty, kteří už jsou i nemocní, aby byli brzo uzdraveni. Prosíme také za
všechny lidi dobré vůle, aby dostali od tebe milost a světlo, co mají dělat a jak v této situaci. Požehnej především panu Vladimirovi, dej mu zdraví, sílu, světlo, také paní Soně, požehnej Martinovi, aby mohli dnes ten úkol, ten důležitý úkol pro naši zem, náš národ. Prosíme za všechny ty, kteří bojují, aby vydrželi až do konce. A konec konců prosíme také, aby tvá moc, tvé smrti a tvého vzkříšení, aby zastavila tu mašinerii síly zla, aby tito lidé, kteří se zbouřili proti tobě a chcou ničit lidstvo, aby uviděli, že ty jsi mocnější a že oni už prohráli a ty jsi zvítězil. A tak každému do teďka touží po uzdravení, pokoji, vysvobození a vyřešení nějakých důležitých problémů. Dej tuto milost ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Já děkuji mnohokrát za požehnání. Myslím, že mnoho našich posluchačů na vaše slova čekalo, protože jste jim oporou v dnešní těžké době, složité době, a je potřeba, abychom byli všichni pospolu a abychom si o tom mohli povídat, aby došlo k takovému tomu zblížení lidí a zblížení lidí s Bohem prostřednictvím právě tohoto vysílání. Za to jsem vám chtěla velice poděkovat, protože vaše slova jsou balzámem na duši. Náš pořad se pomalinku chýlí ke konci. Já jsem vás chtěla ještě, pánové, poprosit, jestli chcete něco říci, Vladimír, pánové, biskupové, ještě na konec našeho vysílání. Tak já prajem celému českému slovenskému národu odhodlanie, mužnosť, chrabrosť, odvahu, vytrvalosť, vernosť do konca, pretože Boh má prvé i posledné slovo. Prajem to, aby každý človek mohol spoznať živého Boha a jeho moc. No a chcem pozbudiť všetkých tých, ktorí si mysleli, že by sme náhodou akože hodili flintu do žita. Musím vám pripraviť, že ja mám povedať, že ja mám pripravenú ťažkú artilériu, nie nejakú flintu. Takže jen o nejakom zložení a skladaní zbraní tu nemôže byť ani reč. Nech teda každý mužne a chrábro sa postaví, no a najviac prajem českému i slovenskému národu, aby skutočne tí odvážni lekári sa mohli zoskupiť do skupín, aby mohli účinne prezentovať odborné postoje, ktoré vyvracajú všetky tie klamstvá ohľadom pandémie, aby mohli skutočne byť takým zdravým a prorockým hlasom aj pre svoje národy. A prirodzene zároveň prejavujem veľkú úctu voči týmto ľuďom, ktorí sa neboja a ako odborníci, zdravotníci prezentujú svoje postoje napriek všetkým hrozbám, ktoré im táto spoločnosť, politici a mass media pripravujú. Nech teda Boh žehná český slovenský národ, no a dodáva odvahy všetkým tým, ktorí v žiadnom prípade nezložili zbrane, ale pripravujú sa na oveľa tuhšiu vojnu. Bratři v boji, ja pán vám ďakujem. Pane biskup. Já jsem úplně v jednotě s biskupem Timotejem a akorát chci vám poděkovat, pane Vladimíre i paní Soně, za to, že vy jste, i Martinovi, za celý váš to společenství, které tam máte, a pro nás také je to velkým pozbuzením, že tak statečně bojujete a Bůh vám dává takové světlo a milost. A já bych vám, pánové... Lidé to potřebují. Ano. Tak a já bych chtěl na závěr říct, jak to vidím já. Vy nám přinášíte a našim posluchačům nejenom hlas Boží, Kristův, ale především jste hlasem čistého a neposkvrněného lidství. Z vás to lidství přímo čiší i po vlnách éteru. A za to bych vám chtěl moc a moc za sebe
poděkovat. Já děkuji také a těším se na příště, doufám, že co nejdříve. Vážení posluchači, od nás ze Svobodného rádia, ze studia Beta, je to všechno. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou. Dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc.